V divadle Buran Theater v centru Brna se dnes večer odehraje premiéra Manon Lescaut. Po oblíbeném textu Vítězslava Nezvala sáhl hostující soubor Studia al dente. Na rozdíl od výpravných zpracování tohoto titulu slibuje dnešní nastudování komorní a zároveň křehkou podívanou. Nejsem tak neskušená, abych nevěděla, že mě litujete. Manon, jsem jak zbytý. Vy chápete mé cíti. Jak bych je nechápala? Já už dávno. Dávno, než jsem malá. Manon Lescaut. Je mi až skoro líto mého jména. Už nebudu ta Manon nezvedená, ta Manon nezbedná, ta Manon z Arasu. Křehká lirická hříčka osnovaná na příběhu sentimentálního románu A.B. Prévosta, tentokrát v režii Jitky Čatkové, svou všudy přítomnou láskou zřejmě osloví nejednoho diváka. Hlad po jemném citu je dnes totiž naprosto stejný, jako tomu bylo po prvním pražském uvedení v Burianově divadle D v roce 1940. Naším cílem rozhodně nebyla nějaká prvoplánová aktualizace, nicméně pravdou je, že podstatou té hry, toho dramatu je hra. Hra o to, co člověk v životě chce, čeho chce dosáhnout, hra se svými možnostmi, snaha vyhrát. A tady tohle všechno si myslím, že je takové nadčasové téma. Zde máte talisman. Třeba vám pomůže. Nemůže. My jsme ji nechtěli udělat jako takovou potvůrku, jak je tam vlastně v tom originále napsaná, že jsme ji spíš udělali do takové dívčí naivity, že je taková kouzelná, vlastně si ani neuvědomuje to, že dělá něco špatně. Poetická Manon neprodělala žádné překotné změny. I tady půjde o vášnivou lásku plnou nástrah mezi Manon a mladým rytířem de Grie. To smíte, pyšný rytíř! Já se vám jen tak pořím. Zásadní úprava byla taková, že jsme upravili tuhle hru pro 3 herce a tihle herci se neustále střídají v různých rolích. Dalším důležitým jevem, co jsme udělali, že jsme vlastně první 2 obrazy skoro nechali a ostatní jsme velice výrazně zkrátili. Více než hodinové představení tak rozehraje Markéta Kalužíková, Vašek Dvořák a Tom Král. Soubor Studia al dente nabízí obrazově i pohybově zajímavou podívanou, kdy se samotný divák ocitá přímo v milostné aréně. Premiéru Manon Lescaut můžete v Buran Theatru v centru Brna shlédnout poprvé dnes večer a pak 11. a 25. dubna. Zapsal.